Ahoj, jsem tu já Blbos. Dneska jsem si vymyslel, že natočíme vlog nějaký. Prostě nevím, já tak natočil jsem vlog teďkom já vám ukážu hodiny. 9:24 jsem 9:23 točím, protože nemám co dělat, takže točím vlogy a zítra se jde ven točit vlog. Takže prostě to vám mám ukázat. Moju izbu například, jo? Vám ukážu. Takže ahoj lidi, tady jako... Ježiš, to bylo co? Moje zvuky trochu dolů. Vypneme je. Tak, vypnul jsem zvuky úplně. Zase lek. Tak jo, tady jsem já. Čekajte, tady jsem já. Blbos. A rád bych natočil. Tak, já vám ukážu asi moju izbu. Čekajte, či mě budete vidět. Dokud tam bude, tak čekajte. Se postavím. Počkejte. Tak. Tady mám moje izbičku, tam jdu ven. Pak tady mám stoličku. Zatím já ji vyměnil. Tady mám stoličku. No, taková to mám. To nesnášení tomu. Vidíte tady můj komp. Já vám ukážu můj kanál. Počkejte. Tady máme kanál. Tady máte kanál. 3 odběratele zatím. Protože jsem 29. jsem začal natáčet. Takže ještě vám ukážu můj Skype. Můj Skype je takovýhle. Takovýhle ten. To je můj Skype tam nahoře. Tak si mě můžete klidně přidat. Takže vám ukážu, co kde jsem, jo. Počkejte. Tak. Světlo. Počkejte. Nastavím světlo, aby to tam světilo. Tam spím já. Toto není moje. Tu mám knížky na zajtra. Biologie, neznášám. Tam ať se jde von. A prostě už tu jsem já normálně. Je to ta lampa taká maštve. Tak a prostě jsem já tu. Tu mám tu lampu. Otočím ju. Tak, ať je to lepší. Tak. A dneska by som rád natočil. Tak. Neviem, či ma vidíte. Se pokoukáme. Čekajte. Takhle. Ať mě vidíte. Napíšeme například musím ukázat něco Krafákovi. Krafáku, chci ti říct, že jsem tvůj fanoušek a chci být tvůj fanoušek navždy. A prostě nevím, jsi prostě velmi borec, máš hezký videa a rád bych s tebou si natočil něco, když budeš mít čas. Přísahám, že budu tvůj fanoušek i do konce života. Někdy se můžeme nevím to říct. Počkejte, jak se to říká. Spoznat, no. Někdy se můžeme spoznat a někdy se i vidět. Tak, já bydlím v Česku. Tak, a jenom umím slovensky, tak to trochu pletu. Tak, já ti něco ukážu, Krafáku. Prostě jsem tvůj fanoušek, nejlepší. Tak já vám ukážu můj komp ještě jednou. A ukážu vám Krafáka, kde mám tady můj Krafák. Tu máme ho, můj Krafák. Minecraftáku, buď tak hodně si mě přidat na Skype, protože jsem tvůj fanda a budu pořád tvůj fanda. Tady ho máme. Tady jsem ti už napsal nějaký ty dobrý den. To se sámu napsalo. Takže já bych chtěl ještě natočit něco. Víte, tady máme 3 odběratele. Tady ještě vidíte, že počet prohrání videí je 39. Tak ještě sem sebe ukážu. Takhle. Tak my si ještě ukážeme, kdo to je. Počkejte, takto. Musím držet ten mobil. Abo, počkejte, to chytím takto. Takto odoprím mobil, abyste ma viděli. Nevím, či ma vidíte, ale asi hej. Tak.
Takže Minecraft. Něco vám chci ukázat. Co hraju za hry, něco takového prostě natočím a zítra jdeme ven. Tam to lepší ještě potočíme, to lepší. Takže... co bych mohl natočit? Ne, natočit, co vlastně točení pořád. Ne, prostě já nechci točit teďko. Zítra natočím něco. A zítra natočím vlog. Půjdem ven. Za mým bráchou, protože můj brácha tady nebydlí, on bydlí tam dole. No prostě vám to pak ukážu, prostě půjdu do něj, se setkáme prostě a budeme natáčet vlogy zítra. Tak já si... Ty vole, co to je za obraz? Tak nevadí. Například tohle si vyberu za fotku například. Dáme, že kopírovat, uložit obrázek sam. Kde to mám? Kde se to tady stahuje na operu? Hraju prvníkrát operu. No nehraju, ale jsem si ho stáhnul, tak jsem koukám. Opera je nějaká dobrá, rychlá. Tady máme images. Nastavit jako na pozadí plochy. Máme tu nějaký rozmazaný. To se mi nelíbí. A kdybych dal ještě roztáhnout, tak to ještě hůř. Tak tam jak přizpůsobit pozadí dáme na střed. Ne, to je hnusný obraz. Takže, pardon. Já musím říct, že prostě zítra už začnu pořádně točit vlogy. Prostě budem chodit ven, všude prostě. Na stanici, kde budete jenom chtít. Stačí jenom napsat. Tak. Aha. Co bychom si dali za obraz? Jo, tohle. Tohle je hezký obrázek. Tohle můžeme vypnout, Facebook necháme, YouTube necháme, Gmail necháme, tak dnes už mě viděli dlouho. Dnes můj komp. Ještě počkejte. Ticho. Jdeme pryč. Počkejte. Takhle. Natočím nějaký video. Ach jo, takže já musím dokončit. Víte, tak čaute. Ahoj. Čauky. Tak krfáku nezapomeň.